Já jsem to studoval tady, ty lidi, co mě tady tančí, představte si, možná kdo je ta nejstarší generace, jediný tanečník, kdo na vojně vadí čímeček, všichni ostatní mají dobrou knižku. Ale abych to tomu hladíkovi neusnadňoval, tak on byl v Ondráši a moderoval tam a seděl v kanceláři. Nejenom tanec. Funguje na mikrofon, funguje. Nejenom tanec tvoří verbuňk, ale výpadky. Jedna, dva, tři. Bude to? Jak si sedneš, tak nejde. Jak si sedneš, ano. Nejenom tanec, ale i písnička tvoří verbuňka. Já jsem si proto, že nejenom ty cifry, ty jednotlivé taneční kroky, které tady skládáme za sebe, tak aby se vám to líbilo, ale i písničky, tak já jsem se snažil pídit po tom, jestli existuje vůbec nějaký typický kyjovský verbuňk, který je tady, řekněme, od do předválečných, a takže by se dalo říct, že je skutečně kyjovský. Když jsem se ptal pana Saluckýho, tak on mě řekl, že se zpívaly písničky a teď mě říkal takový ty písničky, které všichni dobře znáte. Ve všech regionech. Na Hradišťsku, na Strážnicku, na Horňácku, na Podluží, především na Podluží, Čtyři koně ve dvoře, Hromy bijou, Na těch panských lukách, Pod tím naším okénečkem. Tyto písničky se tady zpívaly a najednou se v těch letech, kdy se začaly objevovat ty soutěže, začaly objevovat písničky nové. Tady Pavel Petržela, který ho hned představím, protože s ním budu mluvit, tady je náš takový bracovský bard folklorní, který spoustu o tom ví a dokáže ještě díl o tom mluvit. A on mě říkal, nebo on mě říkal, on vždycky říká, já jsem tu písničku našel, ale nepátrý potom ten stařeček už umřel, co mě to řekli. Takže, a já jsem teda se píděl po těch písničkách a zjistil jsem, že ty nové verbuňky, ty kyjovské, začaly vznikat. Tady je nějaká zvuk špatná, že? Sedíš si na spojení. Sedím si na něčem. Tady sedíte, tak si na to ne? Tak, začaly vznikat nové písničky a nezačaly samozřejmě vznikat spontánně, ale vznikly tak, že je někdo, kdo je napsal a kdo je uvedl do života. A já jsem se domníval, ještě než jsem se s Pavlem setkal poprvé před tímto pořadem, že on je autorem několika verbuňků, které se zpívají, a on mě vyvedl z omylu a říkal, že je autorem jenom dvou verbuňků, ale krásně se tím přizná. Pavle, vem si mikrofon.